teda a to je hlavní důvod toho, proč nám se to je. Chris Majer.
Patrik, který pokud nám bude od společný a zajímá hlavně o to, aby ukázal držet za na 2.35 českého road racingu v kategorii Twinu, což samozřejmě dokazuje pozici před Honzou Markausem, Davidem Manzaríkem, Mariánem Blaškem, Jakubem Kotvaldem, Davidem Kuželou a Petrem Urídem. Takže takhle vypadá první desítka. Kdo přijede z toho prvního kola? První. Jsme na to zvědaví. Každým okamžikem. Marek Červený, 2.15, 9.90.
2:15 9 000 sekundy. 2:15 999 000 sekundy. Marek Červený 2:16 už jede také po 2:20 na 4. místě. Těsně za jeho zády potom je Petr Bičiště, Pavel Tomeček, Dani Web, Daniel Richard Green a Alessandro Polita. 10. teď je momentálně Alda Nechvátal. Tempo Párek Selánc, Petr Vyčiště, ale má opravdu velkou, velkou ztrátu na tři nejúspěšnější jezdce. A opět jsme to tady měli, Mára Červený prakticky 3 sekundy na skok před Didierem Gramsem, ale tady to hřmí v podání Didiera Gramse a Kamila Lohá. Marek ČG Motorsport po Airbit Todo Racing. Jednotlivých nejúspěšnějších jezdců samozřejmě Daniel Web a tým Rico Penzgofra a oba dva jeho týmoví kolegové za jeho zády. Lukas Maurer tedy pátý, ještě výborně tam jede se startovním číslem 13, Pavel Tomeček v týmu Relax Barry se svojí Kawasaki Pavlovi Tomečkovi. V tuto chvíli patří 16. pozice. Jak to prožívá ten závod, ne, něco řekni, příprava motorky Marka Červeného, všechno to vyšlo, ne? Vyšlo to super, jenom byla odpověď, radost se říká určitě, velká gratulace, takže užívejte a čeká vás, myslím, pěkná oslava, ne? Myslím si, že se Marek neplácne přes kapsu a nevytáhne ještě šampaňského navíc, uvidíme. Já myslím, že to přijde. Takže velká gratulace i šéf technikovi Jirkovi Látrovi. Tam Marek Červený, samozřejmě i Kamilová. Trošku smutku možná u Kimury, ale prostě někdo čtvrtý být musí taky famózní výkon předvedl tenhle ten klub od Bičova. Děkovačka je určitě pěkná, teď už je tady v očekávání brácha Marka. Jak to prožíval, nervičky, nebo si to střel čelo a bylo to všechno v pohodě. Nervy takový, že se člověk vedle vypal. Myslím, že jste si otřesně ozývali až tam někde u Milovic, u vašich baráků. Máme Aga. Lučku, jak vy jste prožíval tenhle ten závod a jak se vám tady líbilo vůbec? Pět a pak Červený. Didier Grams teď dorazil k nám. Úsměv na rtu, dobrou kartu. Didier, everything OK? Big congratulations for a very nice race. Yes, thank you. It was good and second place for OK and little bit blue flag and the driver going to track together and I cannot go back, na trati modré vlajky je trošku ubral, nebylo to nějak nesportovní, ale najednou, než se zpamatoval rozjel, tak už tam Kamila měl a bam, a bylo to. Takže Didier Grams třetí místo, a kde pak máme Kamila. Kamila se směl, ruka kuchu. Běhneme k Marku Červenému. Kamile, já se pokusím k tobě propasovat velkého věti. Litry druhý místo, teda další pohár. První šestka, druhý litr. Paráda to. Jo, je to úplně jak ten. Byli osobně nečekal teda takhle. Já jsem chtěl samozřejmě s chlokama a potom takovou zvednu. Podle těch časů. Několikanásobný vítěz to převážím v této kategorii. Musím, že to bylo tak samozřejmě, nebo v minulosti byl Jonas Kerel jedním z hlavních konkurentů našeho českého. Stejně jako tomu bylo v loňském roce, i když jsme na závodech motocyklu a stát se může de facto cokoliv.
Pardon, tak všichni to viděl z nešťastného Wolfganga Schustera, já bych rád vyzvihl jeho řecké publikum za potles na otevřené scéně pro tohle pokuše Česká, protože tam to byl de facto bojový věci a prostě odešel. Číslo 31, ale to byl brutální výjezd z náčoky. Sean Anderson se tam do toho opřel par excellence. Na voz kategorie Supermono se jede na 10 kol a jede se jako to byl brněnský závodník, který se při první startu, tedy při premiéře kategorie Supermono na hořickém okruhu, který byl v roce 1998, obsadil třetí místo. Havaroval testování svého motocyklu a v nemocnici to podlehlo. I Libora Kamenického nebo třeba Alexandra. Prostor boxů nám teď zajel jezdec se startovním číslem 88 Václav Kakl. Nedá se tomu nic vytnout.